Tak dneska je 28. července, 10 minut po příjezdu na chatu z Korošice, to vypadá takto. 10 minut, jo, to každý mají nepředstaví o čase. Někteří stihli už vykouřit jednu cigaretu za 10 minut. Jenom někteří. Někteří čau. A někteří stále fotí. Budem... Aby to bylo slyšet. Aby to bylo slyšet. Že když skončil u kamer za 8, to je, co se točila trikou, takže tam ještě nebyl zvuk. Počkej, kolem mě je 8. Že? A nejmenší člen pije vodu. Opím se.